Tak my jsme měli hrozně moc šancí. Neříkám, že jsme přehrávali soupeře, to vůbec ne, ale měli jsme dost šancí na to, abychom dvě nebo tři branky střelili, bohužel se tak nestalo. Tak prohráváme 1-0 po poločase, takže si myslím, že soupeř nemůže rozhodně být v klidu. I to byl důvod, proč jsme neodvolili golmana o malinko dřív, protože jsme doufali, že vyrovnáme 5-5 a nechtěli jsme riskovat odjíždět do Curychu dva goly dole, takže bohužel se nepodařilo střelit gól ani v závěrečném dějství v tom 6-4, ale já si myslím, že ta hra je otevřená, je trošku víc na straně Curychu, ale je otevřená. Well, we knew it's going to be a tough game. Liberec is a good team, well-coached team, and but I think we did a good first 20 and managed to shut them down, and then we could take the game from there, and they had a great defense all game long, and find a way to score and to give ourselves a good result for the second game in Zurich. But then great job in the end in the PK. We had a lot of big shot blocks also, so we find a defensive way to win the game.